já přeji z Hradu Trosky krásné dobré dopoledne. Mohu jen potvrdit předpověď, počasí je tady skutečně nádherně slunečno a protože hrad byl před chvílí otevřen, tak už sleduji, jak se na nádvoří trousí první návštěvníci. Mými hosty jsou Martin Šedivý a Adam Plháček. Oba dva jsou autoři únikové hry právě tady na hradě. Tak pěkný den. Dobrý den. Dobrý den i vám, Adame. Dobrý den. A třetím hostem, bez kterého se dnešní vysílání vůbec neobejde, bez kterého se hlavně neobejde úniková hra, je robot Čenda. Dobrý den, jsem opravdu první robot ve vysílání radiožurnálu. Ano, seš Čendo, nemusíš se ničeho obávat, myslím, že šikovnějšího robota jsme nikdy neměli. Jenom abych Čendu popsala, je to krasavec, hlava 10x10 cm, taková krásná, bílá, krychle, poměrně milý úsměv, to tělo, nevím, jaké má rozměry. Asi 17 cm tělo a 10 cm hlava. No, duše je tam nějaká, ptám se programátora. No, duše tam je, vlastně nemá svoji umělou inteligenci, ale určitě svoji duši má. Je to takové zvláštní, když si říkám, proč by mě na hradě Trosky měl provázet robot a ne třeba bílá paní nebo někdo úměrný. Proč by mě měl provázet tady Čenda? Čenda nepotřebuje žádný plat. Jednoho naprogramujete a on tady prostě s lidma chodí. Navíc lidi se sami nosí, proto lidem narostly nohy. A Čenda je více interaktivní. Dává lidem různé úkoly, lidi řeší, Čenda pozná, kde lidi jsou, dá jim další úkol, různě honí po schodech, nahoru, dolů, dělá si z nich trošku šprťouchlata. No tak my se s Čendou samozřejmě na hradě Trosky projdeme, ale budeme taky mluvit o fenoménu únikových her. Mými hosty jsou Martin Šedivý a Adam Plháček a ptát se můžete jako vždycky na adrese dotazy@rozhlas.cz nebo zkuste web radiožurnálu. Nevím, jestli je možné zeptat se na něco i robota Čendy, ale klidně to můžete zkusit. Martin Šedivý a Adam Plháček vytvořili krásnou únikovou hru na hradě Trosky, kde právě jsme, díváme se do krajiny, je krásný letní den, je vidět zámek Hrubá skála, je dokonce odsud krásně vidět až na Ještěd, pole jsou sklizená a my se dostáváme k fenoménu únikových her. Vy jste vlastně první lidé v České republice, kteří dostali únikovou hru z místnosti. To znamená, tohle není první hrad, na kterém se pohybujeme s robotem. My jsme před 4 lety začali s únikovkou na hradě Křivoklát, kde jsme tenkrát přemluvili Kastelána a on nám dal, respektive pronajmul kopku, kde byl vězněný Edward Kelly, alchymista, a tam jsme udělali únikovku. Jako první asi na hradě. To je zvláštní, vy vypadáte, že se velmi dobře doplňujete, protože vy, Martine, jste vysokoškolský učitel, zatímco Adam je programátor. To znamená, kdo z té vaší dvojice co dělá? Kdo vymýšlí ten herní plán? A Adame, jste vy jenom tím, kdo se šťourá v té elektronice, když to řeknu lidově? No já myslím, že se přirozeně doplňujeme v tom smyslu, že já řeším ty technické věci, programuji, vyvím tu elektroniku, ale zároveň, jak dělám vlastně, když tvořím ten program, tak mě napadají i ty herní prvky a potom si s Martinem sedneme a vlastně to společně jakoby dáváme dohromady. Martin tvoří ty kvízy, tu hru jako takovou, a vlastně vytvoříme takový brainstorming, v kterém jako vlastně ta hra vzniká. Mně se líbí na téhle hře, na Čertově mřížce tady na Troskách, že je laskavá. Když jsem projížděla, co všechno si mohu zahrát ve světě, tak jsem zjistila, že mě třeba na pozemku 20 hektarů bude honit 20 mužů s motorovými pilami a tak dále. A některé ty únikové hry jsou opravdu o nervy a jsou poměrně strašidelné, ať už do vědecko-fantastického nebo do jiného, téměř hororového ladění. Proč je Čenda takový dobrák? Jak to máte vy s tou filozofií těch her? No, my se snažíme, aby ty naše hry byly v první řadě vtipný, v druhý laskavý a v třetí, aby si z toho i lidé odnesli něco navíc, nějaký malý přesah, aby se stali součástí příběhu, aby si odnesli nějaký nový zážitky, poznatky, nějakou spolupráci s kamarádama.
Takže to je ten náš smysl, proč to děláme. Co kdybychom teď popošli, když už jsme na takovém báječném hradě, asi by stálo za to se trošičku projít a podívat se, kde vlastně všude si čertovou mřížku na troskách můžeme zahrát. Takže já teď stoupám, nebo lépe řečeno klesám s Martinem Šedivým a Adamem Plháčkem po jedné z věží, abychom se v tom prostoru, ze kterého dnes Radiožurnál vysílá, dobře zorientovali. Pojďte, pánové, sem za mnou i s Čendou. Máme velkou výhodu, protože Čendovi krásně v té tmě světelkují oči, to znamená, že kdybychom potřebovali, tak Čenda nám posvítí. Podle čeho vymýšlíte, v které části hradu se co bude hrát? No, projdeme si ten hrad a inspirujeme se vlastně jednak tou historií toho hradu, co se tady dělo dřív, jaké jsou k tomu legendy, například, že tady je to navázáno na to, že v podzemí hradu žijí čerti, a vlastně na to potom pasujeme tu hru. A tady v podzemí hradu žijí čerti? No jasně, tady je peklo a i tady robot Čenda. Vlastně robot Čenda to je jediný, který je imunní vůči pekelným silám. Proto jsme ho sestrojili a protože že na lidi působí ty síly, tady ty čedičové skály a ty vibrace zvláštní pekelné, a to Čenda cítí, ale nemělo by mu to poruchat obvody, na rozdíl od těch lidských, které lidi jsou prostě náchylní na čarty. Já mám ještě obvody v pořádku, ale teď budeme muset na tomto krásném schodišti, nevím z kterého století. Dobrý den, pojďte tady, pokračujte dále, neboť trosky jsou otevřené, návštěvníci chodí. Kolik lidí už si tu vaši unikovku tady zahrálo? Máte to spočítané? Tady je to novinka a ještě my neinvestujeme moc peněz ani času do marketingu, ale asi 40 skupinek prošlo touhletou hrou. Doufám, že v budoucnosti to bude mnohem víc. Takže to děláte hlavně pro sebe? Pochopila jsem to dobře? No, děláme to hlavně pro svoji radost, pochopitelně. A ta radost těch lidí, co si to projdou a baví je to, tak to je pro nás takový jako bonus navíc. Je Čenda hodně citlivý jako průvodce hradem? Když si ho takhle vezmu, je to, jak už jsem říkala, je to poměrně malý robot, velmi roztomile vypadající, připomíná robota Emila. Já si ho tady odložím na chviličku. Vypadá, že mu skoro nic nevadí, že je tak jako v pohodě. No, nesmíte ho praštit? Jako když ho bouchnete po hlavě, tak si stěžuje. Au. Aha. A vím, že jste mu dala. Ne, tak to je v pořádku, tak já mu nebudu dělat nic, co by ho mrzelo. Aha, dobře, tak vy mi za chmalou chvíli půjčíte Čendu i s návodem k čertově mřížce, aby si prostě lidé udělali představu, co všechno mohou na hradě trosky tady s krasavcem Čendou zažít a co by mu hlavně neměli dělat, aby nebyl nešťastný. Tak já ho pohladím ještě, než si pustíme nějakou muziku. Martin Šedivý a Adam Plháček jsou dva muži, kteří připravili velmi krásnou unikovou hru na hradě Trosky. Společně s námi je na Erentálově vyhlídce ve výšce 480 metrů nad mořem, tak zhruba na paní robot Čenda, bez kterého se neobejdeme. Martine, já když přijdu s tím, že si tu hru tady na troskách zahrají, tak vy mi půjčíte Čendu. Kde ho dostanu? Čendu v tuhle tu chvíli dostanete na informačním centru, které se nachází pod hradem, 200 metrů. Tam dostanete takový krátký úvod od průvodce. Průvodce vám potom předá Čendu, vysvětlí vám, co to je za hru vlastně, kam potom Čendu máte vrátit. Čendu spustíte takovým fíglem, že ho přiložíte na pentagram, který se nachází na lavičce. A potom už jdete. Čenda vám říká, co máte dělat, kam máte jít. Dá vám ty různé úkoly a když hezky řešíte, tak se ve finále dostanete k pokladu. Kolik těch pentagramů tady na hradě je? Asi 7. 5, 7, já přesně teď nevím z hlavy. Říká zmatený tvůrce, ale v podstatě jsou to místa, kde já Čendu přiložím k pentagramu a dostanu další úkol, je to tak? Ano, ano. Čenda má v sobě počítač, má v sobě GPSku, má v sobě různá čidla, gyroskopy, takže on přesně ví, kde je a ví, co má dělat. A
i vám to pak řekne. Co trvá déle? Trvá déle se strojí takovéhohle čendu, myslím mechanicky, a dát tam všechno, co je potřeba, anebo vymyslet ten plán celé té hry? Já myslím, že to je tak obojí na stejno. Je to prostě jenom jiný druh práce. Toho čendu, jako musíte prostě vymyslet tu technologii, dát to dohromady, vyřešit spoustu technických věcí, ale zase potom, když vymýšlíte tu hru, tak zase prostě řešíte jiné úkoly a nedá se to úplně porovnávat. Ono se to celý prolíná, jak vlastně programování toho robota, tak vymýšlení té hry, protože kvůli různým herním prvkům se vymýšlí i různá čidla do toho robota. A třeba tahle hra se dělala rok, než se spustila. Unikové hry jsou samozřejmě nastaveny taky na různé uživatele. Tady jsem pochopila, můžu jít s partou, můžu jít s celou rodinou, zvládnou to i děti? Ta hra je designovaná především pro dospělé, ale děti určitě mohou jít, protože dost často mají i více nápadů než dospělí. Jak jsou kreativní, nezatížený předsudkama, tak kolikrát dospělí, když je nechají mluvit, tak i prostě děti vyřeší něco, co dospělí ne. Ty unikové hry, to je fenomén, řekněme, posledních 5-7 let. Kde se to vzalo? Já jsem se snažila dopátrat, ale nepovedlo se mi to. No, první úniková hra byla v roce 2007 v Japonsku, protože prostě Japonci jsou velice hravý národ a postupně se to rozšiřovalo, až se to dostalo do Evropy a potom do Ameriky, do Spojených států a tak dál. No a dva přátelé, Martin a Adam, ti se rozhodli, kdy pro první únikovou hru? My jsme se rozhodli, nebo respektive jsme to dali dohromady v roce 2014 na tom Křivoklátě. Tam jsme mysleli únikovku, ale řekli jsme se, že únikovka je jako taková, kdy jste zavřený v místnosti a řešíte šifry, kódy a dostáváte se z té místnosti, že málo, že bychom chtěli dostat lidi ven, aby vnímali i přírodu kolem a podívali se i na různá místa, takže jsme vymysleli robota. Robot je krasavec, ale začíná ta hra tím, že vy mi vlastně v informačním centru předáte i tady ten, já si ho s dovolením vezmu, tady ten plánek a smlouvu s ďáblem tu podepisuji kde? Tu podepisujete ještě předtím, než dostanete čendu. A aby jsme měli jistotu, že vlastně, když vás tady ďábel přepadne, že za to nemůžeme. Jo takhle, takže vy chcete být z obliga, což chápu. Buďte tak laskav, nalistujte mi tam tu poslední stránku, protože já mám v jedné ruce mikrofon. Tady je právě napsáno, že já zde levým malíčkem podepsaný, tedy já, uzavírám smlouvu s ďáblem. Pokud nad ním vyhraji ve hře čertová mřížka a podaří se mi rozzářit ducha Marušky, získám část čertovského pokladu. Pokud sázku prohraji, beru na vědomí, že mi čerti doma o půlnoci při každém úplňku vypijí všechno pivo, víno i mléko a snědí veškeré sladkosti. Už se stalo, že to tady někdo nevyřešil? Myslím, že to se to nestalo, protože čenda disponuje sadou nápověd. Některé jsou papírové, některé fungují tak, že to čenda vlastně vyřeší za vás, když se vám to po určité době nepodaří. Takže zatím nemáme informace o tom, že by si někdo stěžoval, že přišel o sladkosti. Přímo z hradu Trosky vysíláme živě Radiožurnál Dopolední. Martin Šedivý a Adam Plháček jsou dnes hosty. A vy jako vždycky můžete posílat své dotazy na naší webovou stránku anebo na adresu dotazy@rozhlas.cz. Člověk by až neřekl, kolik je krátce po 9:30 na hradě Trosky lidí a dětí hlavně. Je tady hodně návštěvníků. My jsme se s mými dnešními hosty Martinem Šedivým a Adamem Plháčkem, což jsou tvůrci únikové hry přímo tady na hradě, a s robotem Čendou přesunuli pod jednu z věží. Jenom mám problém, že robot nám malinko usnul. Co s ním? Jak ho probudím? Musíte ho přiložit tady na ten pentagram na skále, on se probere. Tak já ho s dovolením přiložím na pentagram na skále, aby nám přestal chrápat, a teda pevně doufám, že se dozvím nějaký další úkol od něj. Na tento okamžik jsem se těšil. Chtěl bych si zatančit. Namiřte mne prosím na bílý kámen a stiskněte můj nos. Tak robot chce tančit, mířím na bílý kámen a... Ďábelský kód číslo 111.
Zatančete si se mnou na moji oblíbenou píseň G, E, E, C, C, E. Tak přiznám se, že takovou hudební fantazii nemám, aby mi v hlavě zazněla ta píseň, ale teď mě robot navádí, že ho mám naklánět a budu s ním tančit. Když ten úkol provedu správně, co se stane? Tak když úkol provedete správně, tak vám robot řekne slovo, což je kódové slovo. Tady v tom případě je to i poslední kódové slovo. To vy si vyplníte do čertovy mřížky. A můžete pokračovat na poslední úkol, který se nalézá úplně na vrcholu věže Baba. Tak kde jinde bychom měli končit, než na té nádherné věži, která se tyčí nad našimi hlavami? Tam bude, když to všechno dobře dopadne a nebudu mít nikde žádnou chybu, tam bude čertová mřížka kompletní. To ji tam někomu odevzdám, nebo ji někam hodím, nebo jak to vlastně celé skončí, tahle uniková hra? Tam je taková skříňka. Tu si otevřete klíčkem, který si robot nese celou dobu sebou, a otevřete dvířka a jsou tam takové pole kontaktů a čertová mřížka vám ukáže, kam napojit robotovi nohy. Vy napojíte robotovi nohy na kontakty a pokud je to všechno správně, robot to pozná a zařídí to, aby se rozblikala protější věž Pana. A to je vlastně finální kód k pokladu. Takže tím se osvobodím, moje smlouva s ďáblem je na hradě Trosky zrušena a ještě za to budu mít poklad. Přesně tak. Tak to je báječné. A vy mi asi nemůžete říct, co v tom pokladě je, když uspěji. O, můžem, jsou tam drahé kameny. Je tam zlato, diamanty. Ano, a je tam část pokladu, který čerti ukradli. Tak to je báječné. My jsme tady už obklopeni turisty na hradě Trosky, což je naprosto v pořádku. Taky se těšíme na vaše dotazy, bavíme se o únikové hře a také o únikových hrách jako o fenoménu. Psát nám můžete na dotazy @rozhlas.cz. Teď jsme zpátky na Erenthalově vyhlídce. Je tady spousta lidí taky obdivuje robota Čendu, který nám teď zase usnul, aby jsme ho nebudili. Mě by zajímalo, jestli vás zajímá, kdyby třeba tady ta skupinka, která je tady s námi, dostala robota Čendu a zahrála si čertovou mřížku, jestli, jak to testujete, když vlastně tu hru uvádíte do života, jestli vás zajímá, jak na to lidi reagují? Určitě, tak proto ty hry tvoříme. Ta hra se nejdřív ji projdeme sami, potom ji testujeme s kamarádama, potom ji testujeme se vzdálenějšíma lidma, potom ji testujeme se skupinkama neplacenýma a až na závěr vlastně jdou už normálně placené skupinky. A nějaké zkušenosti, ať už z tohoto hradu nebo z jiného? Tak to, co v tvorbě dalších her byla asi první skupinka na Křivoklátě, která vyšla ze Žaláře. A těm lidem svítili oči nadšením. Tak to jsem si říkal, to je super pocit, má smysl to dělat, baví to nás, baví to ty lidi, tak pojďme do toho, pojďme pokračovat v dalších hrách. Když je člověk na Křivoklátě anebo na Troskách, samozřejmě říkal jste, musím se dohodnout s Kastelánem, aby souhlasili, aby to fungovalo. No ale my se pohybujeme na místech, kde se samozřejmě lecos dělo. Něco se dá vzít třeba do hry, ale neupozorňují vás Kasteláni na některá místa na hradech. A teď se nebavíme o tom, že by tam mohlo strašit, ale jsou různé legendy a jsou místa, která prostě nejsou úplně přátelská nebo příjemná na tom hradě. No my se naopak snažíme i ta nepřátelská místa nějakým způsobem přiblížit a udělat z nich místa přátelská. Zahrnout je do legendy, ale ne takovým tím hororovým způsobem, ale spíš takovým malým pošťouchnutím. Což je v Žaláři, že jo? Na Křivoklátě máme únikovku, kde byl vězněný Edward Kelly v 16. století a ta místnost je strašně příjemná. Já když jdu relaxovat na hrad, na Křivoklát, tak si tam klidně dám čaj. A je to tam docela fajn, i když je to vlastně vězení. Jsou ty únikové hry, které jsou čím dál tím populárnější a vlastně už jsou i zdrojem jisté turistiky, nějakým mezičlánkem mezi počítačovou hrou a řekněme budoucí rozšířenou realitou? Teď už se ptám Adama Plháčka, který je programátor a vidí do toho možná víc do budoucnosti. No, my je vnímáme spíše jakoby rozšíření těch počítačových her do opravdové reality, nikoli do virtuální reality. To znamená, že to, co lidé znají z těch počítačových her, tak si vlastně můžou jakoby zahrát v reálu a
má to tu výhodu, že nějaký zajímavý místo, setkávají se osobně mezi sebou, nikoliv virtuálně na počítači nebo na nějaký síti a vlastně mají jako opravdový zážitek z nějakého reálného místa. To z Hradu Trosky můžu samozřejmě jenom potvrdit. Zajímá vás, co dělají ostatní unikáři, jak to funguje, jak se vyvíjí svět, jak se vyvíjí tenhle pomalu už můžu říct průmysl? Hry nás určitě zajímají, ale těch her se přiznám, že jsme moc neobešli. Že se spíš zabýváme vývojem, řezáním, pilováním, programováním, pájením a moc nechodíme po hrách, ale měli bychom, takže asi... No já nevím, někdo třeba nechodí po hrách, aby vlastně třeba se nevykrádal, nebo tak? No já se tohohle trochu bojím, proto na ty hry moc nechodím, aby mě to potom nesvádilo kopírovat nějaký nápad někoho jiného. Takže to je ten důvod. Já to mám naopak, já si myslím, že vlastně celý svět a celý vývoj je o kopírování. Takže my se inspirujeme úplně vším. Inspirujeme se knížkama, jinýma hrama, počítačovýma hrama, šiframa, různýma soutěžema, různýma zážitkovýma kurzama. A všechno se kopíruje. Vždycky vy vlastně tvoříte tak, že získáte hodně znalostí a dovedností z různých oborů a pak to dáváte všechno dohromady. A na to je potřeba vlastně to i zažít. Adame, vy jste programátor, Martin je učitel. Baví vás živit se tím, čím se teď živíte, nebo byste se jednou rádi třeba živili unikovými hrami? No, já nejsem úplně vystudovaný učitel, já učím jenom jako externista a učím dospělé lidi a herní prvky jsem zavedl i vlastně do té své výuky. Takže já určitě se chci živit hrama, protože mi to dává smysl. Vidím v tom, to, že ty lidi jsou opravdu propojený, že si odnášejí vlastně i z těch třeba mých hodin mnohem víc, než když je to jenom pasivní přijímání informace. Ty lidi jsou zapojení do příběhu a musí něco sami ukázat, sami vymyslet. Není to pasivní, najednou vlastně z konzumenta se stává aktivní člověk, aktivní uživatel. Jak to máte vy, Adam? No, já bych si ten kontakt s průmyslovým prostředím chtěl zachovat, že bych chtěl to kombinovat, protože vlastně mě to hodně inspiruje a dává mi to další zkušenosti, které potom můžu v té hře uplatnit, ale ta hra zase má obrovský široký záběr, kdy vlastně spojujete strašně moc technologií dohromady a navazujete to na tu nějakou historii, kulturu, třeba grafiku, zjišťujete, jak se třeba v té době psalo a tak podobně, když je to nějak historicky navázáno. Vypadá to, že unikové hry jsou nejenom populární, ale je to velmi zajímavá multidisciplína. Vysíláme pro vás živě z Hradu Trosky. Robot Čenda nám mezi tím usnul, tak se ho pokusíme na náš poslední vstup ještě probudit.